vítám vás u dalšího dílu na Sluníčko stopy a dneska je to takový menší trojdíl a mám tady Tomáše Mazače, Honzu Malbu a Honzu Sochora. Tak asi začneme, představ se nám, má zase nejmladší tady, tak my se vám řekním o sobě, jak se začal ten projekt. Hele, tak Sobáš začal ve svých asi 10 letech, tady v Pelřimově, začal mě trénovat pan Pošusta a vlastně před mládež jsem došel až sem do Ačka. My se tak teď snažíme jako nějak hrát. Tak tady Honza Homolka, náš kapitán, pověs nám něco o sobě, ty jsi oblíbený spaninek. No, asi jo. Tak já jsem začal hrát fotbal, nebo hraju fotbal od 4 let a můj první trenér byl můj táta. Můj táta. Co Honzo, ty jsi začal s fotbalem před 2 rokama? No, tak já jsem začal s fotbalem asi v 6 nebo 7 letech, trénoval mě taky pan trenér Pošusta. Pak jsem taky prošel přes mládež, až vlastně jsem vkladl do Ačka, kde teď působím. Ale Honzo, ty máš teď za sebou derby s Košicema, řekni nám něco o tom, byl jsi nervózní? No, tak myslím si, že nervozita k tomu zápasu patří určitě vždycky, ale nervózní jsem byl normálně, první poločas se mi dařilo, pak jsem druhý poločas udělal docela velkou botu, ale já vám jsem hodně prostřed na záběr, bylo to fakt těžké. No, ale pak mě naštěstí ještě tam pomůž zachránil a vyhráli jsme 2-1, takže v pohodě. Co ty, homi, jak jsi to viděl ten zápas? No, tak jsem rád, že jsme vyhráli, že jsme urvali 3 body a doufám, že teďka po víkendu budeme hrát, teďka příští západ, takže to tě znova vyhráme a tu sérii nějak prodloužíme. Mázo, hele, máme 3 zápasy vítězní za sebou, kdy jsi naposledy měl 3 vítězní zápasy? Hele, bylo to někdy ještě v dorostu, když jsme hráli v přední příčky, tak rok, 2 zpátky, tak vám to nezakřiknout, tam jsme pokračovali. A jak se ti líbí nový trenér? Jako to je super, je to jiný a hlavně každý se tady třeba o něco víc snaží a máme potřeba doplnit takový tým, aby se bylo to snažit. Co ty, homi? Já souhlasím s názorem Mázy, já jsem spokojený, akorát škoda, že nás málo, no. Je nás, ale 13, 14 hráčů a což je málo. To chce určitě posílit. Hele, Honzo, prosím tě, ty jsi takovej náš Casanova místní, tancuješ, hraješ na saxí, co ty a holky? No, tak já a holky, teďko vlastně nic, teď se soustředím hlavně na maturitu. Až tu udělám, tak asi budu hodně slavit a s holkama nějak to teď neřeším. Taky slavit, ne? S holkama to nevím, jestli tam budou, ale uvidíme. Ale tak hlavně pak mě čeká vysoká škola, takže teď to zatím nějak neřeším. Doufám, že se tam dostanu. Hele, homi, ty máš dlouhodobý vztah, což je špatná zpráva pro naše všechny faninky. Já jsem chodil teď jako po barech hodně a tam se mě všichni ptali, tak co, kdy to uděláš s tím homi, my se chcem zeptat na nějaký otázky jako osobní. Tak se ptej. Hele, homi, jaký je obvod tvýho pasu, zadku? No, tak ten je velký. To mi říkala přítelkyně, že má tlustý zadek, no, takže nevím. Ale tvoje přítelkyně říká, že Soky je šikovný, takže to bych nebral moc vážně. A co ty, Mázo? Co ty a holky? Já si jedu svůj single život a úplně mi to vyhovuje. Single život, takže žádná holka v budoucnu. Nevíš. V budoucnu, hele, jako. Doteď nebyla, tak nic neplánuji. Tak a teď tady máme náš klasický rychlý kvíz a začneme tady u Honzy. Takže Honzo, Adidas nebo Nike? Adidas. Homi? Taky. Jednoznačně Nike. Slavie nebo Praha? Na Slavie nebo Sparta? Radši Sparta, ale tak ani jedna. Slavie. Sparta. Ale Sochy. Ty bohužel nejsi v poli, takže se tě zeptám, chycená penalta nebo nájezd chycený? Nájezd chycený. To vypadá výpověď, to lepší. Ty, homi, lob nebo raketa 30 metrů? Lob. Máte?
Raketa. Raketa. Já nemůžu lobovat. Tak teď tady máme spoustu losování, jelikož je to vlastně za tři ankety, takže budeme losovat o tři náramky a o tři klíčenky. Takže tady máme čepici a začneme u Honzy. Práši zápasů. Tak. Musíš říct, co to vyhrálo. Jo, tak teda první cenu teďkom tak vyhrála klíčenku a je to teda Terka Strachotová. Tak a náramek teda vyhrává u mě Marek Machač. Takže u mě je to prvně náramek. A vyhrává to brácha Sokio, takže Pája Soko. A teďka klíčenka. A vyhrává to Luboš Nová. Tak vyzvedněte si. Tak, já taky klíčenku první. A je to Kateřina Dvořáčková, takže klíčenka. A náramek, teda Libor Doskočil. Tak, to jsou všichni vítězové a poprosíme, aby si vyzvedli ty ceny na zápase s příčkama teď v neděli. Tak já díky kluci, že jste přišli a tak někdy příště. Tak ahoj. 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 Ahoj.